To bude rychlejší. Že mám cíl tam. To už je kousek. Tady máme jaký něco. To je vejška. No, jsem mohl jít po schodech, ne? Pohodě. Ne, tady nic není. Tam maximálně ten strom. Tady kladívko. To tady nikde nic není? A ono mi to píše, že bych se měl za ním asi vrátit? Tak to ani náhodou, jako tam nikdo nedostane už. Ne přes celou mapu. A nahoru zase nepolezu znova. A se divím, že se nerozpadla. Tak, to je nahoru. Už tam budu. Zkusíme přečíst, jestli půjde. Jo. Super. Můžeme to dokončit. Ty jsi to nestih. Nestih, nestih. Ještě bych vás, pánové, potřeboval obrat. Ne, kemp nechci používat, ale jeho chci obrat. Jeho taky. Tam máme psaný cíl. More Soviet propaganda. Tak, tady bych rád. Dovnitř. Tady si mám ještě tu krabice. Look, I'm on your side here. I've been working as a maintenance tech for Trinity out here, but I've got to get out of here. Od tebe asi nic nehrozí. Já jsem plnej, já mám všeho dost. I've been stockpiling gear. It's yours, if you can pay for it. Co to je tohle? Rope a skandr, super. To je dobrý. Nemám asi dostatek. Jo. A ještě by se mi hodila. Nemám možnost to koupit. Nevadí. To mi vůbec nevadí. Bez toho já se obejdu. Zas polezu někam nahoru? Ne. Jo, tak já se šplhám nahoru na to, abych zase sjel dolů?
communications were offline, but everything is now under control. If the situation becomes untenable, we will step in. It won't. You sent me for a reason. I was chosen for this. I will succeed. See that you do. Hey! Ah, překvapení. Bylo jich tam malinko víc, překvapili mě, no. Are you okay? Oh, thank God. Hannah, what? What are you doing here? I don't know. I can't remember. What's happening, Lara? I'm scared. I'm so sorry. I didn't think they'd come after you. This is all my fault. Who? Who are they? What did they want? The same thing my father was after. Oh no, Lara. I told you not to do this. Whatever they want, just give it to them. It's not that simple. Just hold on. I'll get us out of here. Somehow. Enough. She doesn't know. What? You? No. You're with them. I can't believe this. You can't. You couldn't let it go, could you? I knew you'd find your way to this place. What did you expect? Doesn't have to be this way. We seek the same thing. We could use someone like you. You want a purpose in your life? We can provide that. You've got to be kidding. I've seen how Trinity operates. Is that a no? It's a no fucking way! Tell me, Anna, were you recruited by Trinity before or after you started screwing my father? I loved Richard. But he was blinded by idealism, and it destroyed him. What would you do with the artifact? Show it to the world? Redeem your father's good name. You're still so naive. Just a frightened little girl trying to walk in her daddy's shoes. We're done here. No. Not yet. You and I. We can still be on the same side of history. Think about it, Lara. Thank you.
This isn't over. Bastard! Perhaps that's all he knows how to be. I thought I was alone. So did I, but here we are. So what should I call my new acquaintance? Nothing. I won't be staying. Constantine has little patience. Nor do I. So I see. Nice trick. Can you get us out of here? There's no us. I don't even know who you are or why you're here. Sorry. I'm not feeling particularly trusting right now. You won't get far without me. You don't know how far I've come. What do you... A sect. Ancient and secretive. They believe themselves to be doing the work of God. From what I've seen, they're pretty far from holy. And what do you plan to do with that? I'll let you know when I think of it. Lara se fakt dostane z každého průseru. No, a je venku. Co tady? Ty zase si musíš všechno pozbírat, jo. To jsem toho moc nevyfasoval. Is there a way out? No, but I found something that might be useful. Co dál? Tady něco? Aha. Careful. We don't want to attract attention. It worked. Can you get out? Slušný skoro. Wait. Let me out. I can help you. I can't trust you. Jo, prosím tě, pomož mu. I can see that. I suspect you do too. I work better alone. I know the layout. I know the land. I'm a fast learner. I'm no doubt of that. Maybe I can offer you something more valuable. I know what you're all after. Tak nedělej herečku a vidíš, že to jde. Thank you. I'm Jacob. Lara. Take this. In case we get separated. We have to move. The guards will be coming through on rounds any moment. Do you know the way out? Yes. I've had some time to study this place. Tak nekecej. How long were you in that cell? Long enough to learn that Constantine won't stop until he's found what he's looking for. A dělej něco. Is it here? Trust must go both ways, Lara. Není tady nějaký materiál? Co bychom si mohli vzít? A tady něco. Jo, tady toho je. Paráda. Soviet sent prisoners here to work in the mine. That doesn't look like mining. It looks like an excavation. Bedna. They
dug anywhere they caught a hint of wealth. Co oni? It was a work camp. Jo, tady něco je. Všechno se hodí. Ty má další schody. Aha, bedna. To je moje. Prosím tě, pojď a nemel. Povídat si můžem pak. Ty potřeba něco dělat. Slušný. Stay here. I'll take care of this. Tady bude. Mě bude taky veselo. That's it. You're good to go. Okay, let's move this thing out. Máme flašky. Jak se nechal asi napak. Hodíme to někam hodně daleko. Ty, já tady nemám nic vůbec. Já nemám nic. Já nemám ani nic, s čím bych střílel. Must have been this way. Tak to jsem tady udělal zrušo malinko. No, vůbec nevíš, odkud to přišlo, viď? Ty vole, to jsou docela v prdeli teďka. Ty vole, potřebuji nějakou zbraň nebo něco. To tady nemůžu chodit. Jen tak? Bez pistole, beze všeho. Ne. Ty vole, kolik vás tady je na mě? No, tak to se nechytám absolutně. Tak to nedopraví, co bych chtěl. Tak tohle vůbec nevím, jak mám zlikvidovat. Můžu si tady vyrobit ty šípy. Já už se obávám, že mi je stejně k ničemu. Už nemám pistole, nemám nic. Takže bych to tady jako pomalinku vyčistil. Tak to nevím. V každém případě tebe si vychutnám. Teď jsem šťastný. Tak. Tak. Tebe bych mohl.
teoreticky odstřelit. Jo. To si nikdo nevšimne. Tebe bych mohl taky oddělat jako úplně v klidu. Akorát se tam něčem hrabe a hejbe mi hlavou. Tak. Tamhle toho bych mohl taky trefit na dálku. A to všechno jako čistě teoreticky. No, vím, že tamhle to, když odstřelím, tak tam ten druhý si toho všimne. A bude tady zbytečně halo. Toho se mi úplně nechce. Jo, a tady jsou další dva. Tyva, dáme další. Tohle bych mohl taky oddělat. Drž hubu. Nebudeš tady dělat bordel. Tak to se to zvládnu docela v tichosti. To je jako úplně v klidu. Úplně v klidu. To je jako úplně v klidu. Úplně na pohodu. Tam je taky nějaký ještě. Já fakt nemám žádný pistol. Jo, mám pistol. To přesně potřebuju tohle. No, už bych tady asi mohl udělat nějaký kravál. To bych asi mohl. Už tady není skoro nikdo. Tak ještě v tichosti oddělám, kdyby pro jistotu. Si mě chtěl někdo všimnout. Tohle vypnem. Jacob. Anna has left them. I found a way to open the inner gate. Head to the courtyard. I'm already inside. Co tu ještě máme? Vůbec nic. Jo, tady ty oberu. Tady nějaký komp. To nic. A jdem pro toho Jacoba. Co se tady píše, otravuje. Tady ne. Tady? Ne, to je blbost. Aha. To tam jako polezu? A co tady jako? Anna. I need to get in there. No tam jde v okno, že mám skočit. Jacob, what is he doing? No, tak tady to oba ještě víc. Good news. Reconnaissance from the scouts. The natives have a settlement on the other side of the mountain. Soon, you will have your day. We both will. Just as long as you don't lose focus again. What do you mean? You're sentimental about her. The Croft girl, I can tell because she's still alive. We can't afford to dwell in the past. You doubt me?
You know what I've given to Trinity, what I've sacrificed, what I face. I'm fine. Life has not been kind to either of us, but I swore I'd always protect you. Now who's being sentimental? I promise you, all of this will be worth it in the end. With the Divine Source, you will live. But more importantly, you will live in a world cleansed of sin. Send your men to this settlement. Find out what they know. It's too dangerous. Let me have my pleasures. None of this will matter the day our work is accomplished. Constantine, you're needed in the holding cells. We're in this together, sister. Remember. Always. What are you doing? Mankind shall be judged, the non-believers turned to ash and swept away, and the pure of faith will be raised up and given life eternal. Get out! I'll find you! We've got to find them! Keep looking! They have to be here somewhere. Quit the door, clear. I don't know. All right. Got to find a way out of here. Tak, tohle bylo hustý. Už bych se si do té díry docela rád dostal. Jsem tady docela dlouho. Tak, sbíráme to tady a mizíme. Damn. Strange being. Got to get out of here. Tak, pěkně za sebou zavři. Teď zjistí, že jsi nahraná, ne? Ne. Naštěstí v pohodě. Tady máme nějakou bednu? Tak, co s tímhle? Mám asi něco střílet od někud někam. Aha, to je k ničemu. Takže... musíme vystřelit tohle. Tak, teď už by to mělo fungovat. Jo. To je asi přesně to, co jsem potřeboval. Výborně. A co s tím jako dál? Takže mi to tady asi jako překáželo. Těžko říct. Tady odsaď můžu ven. A tohle vůbec nechápu. Zkusíme do toho vystřelit. Ani přitáhnout to nejde. Zajímavý. Co od toho čekal víc? Hejda! Překvapení! Zastřel ho!
No. A dál. A dál co? Nic. Ty ve, ty tady po mně budeš házet něco. Ty já se jak jednu hodím. Mazej. Dobrý. A, já mám jaký nějaký věci. Srám hoděj. Jída. Mám jaký. Ale no tak. Střílet po mně budeš. Já po tobě taky. OK. No. Dáš pokoj? Já si myslím, že jo. Dobrý. Tady jsme to vystříleli. Tady bych nemusel sbírat všechny ty věci. Tak jsem dávno někde úplně jinde. Jsi mrtvej? Jsi jo. Ale ty nejsi mrtvej, ty vole. Oj. Ty jo, nejen úplně zbytečně mi říkali střelec, ty jo. Protože já se fakt nedokážu trefit ani do jednoduchýho cíle. Kde jste? Ta palba. Trošičku. Malinko. Jak to mám jako vyrobit? Aha. Už jsem doma. No, asi tu hej. Kdybychom si vyrobili ještě jednu plechovku na zásoby. Jo, vezmeme si do zásoby. Hopla! Moc nečů. Vezmeme si plechovku, tu naplníme a pěkně ji tam hodíme. Tak. A pojď, teď je to střílem. Jak zásahovka. Už to nikdo není. Nic. Nemáme vercajk. Nemáme na to vercajk. Zas ve sněhu. To kole hojbej se. Tak, máme tady kemp. Tak se trošku vylepšíme. The Soviets came looking for it too. And now Trinity and Anna. Tak, nic víc nemůžem.